pátek 3. června oslavy k 300-letému výročí příchodu piaristů do Příbora vyvrcholily. S programem koncertu návštěvníky seznámil příborský farář Pavel Dvořák a zároveň pozval občany do tohoto chrámu na zítřejší slavnostní bohoslužbu. Vystoupilo pěvecké sdružení Ondráž z Nového Jičína se sbormistrem Ervinem Bártkem, symfonický orchestr města Příbora, pěvecké sdružení Kopřivnice se sbormistrem Pavlem Altrichterem a solisté divadla Antonína Dvořáka z Ostravy, Eva Břízgová a Jakub Kolář. Celý koncert vedl pan Bedřich Pukovec.
V sobotu 4. června zněl mezi chrámem svatého Valentina a piaristickým gymnáziem promenádní koncert dechového orchestru mladých pod vedením Ludvíka Demla. Večerní koncert orchestru mladých, konaný v katolickém domě, měl slavnostní atmosféru. Takže krásný večer, vážení přátelé, milí hosté, pan místostarosta, myslím, že už to vše podstatné. Takže já jen znovu připomínám, protagonisty tohoto večera je dechový orchestr mladých Příbor a já teď zvu jeho uměleckého vedoucího pana Ludvíka Demla, aby se ujal řízení první skladby. To je předehra, slavnostní předehra C-dur, klasika české hudby, Bedřicha Smetany.
Přiblížil se poslední den oslav, neděle 5. června. Pod starobylou klenbou barokního chrámu předneslo díla Bedřicha Smetany, Bohuslava Martinů, Jaroslava Nešvery, Josefa Bohuslava Foestra, Jakoba Galuse Handla, George Palestriny a další 90 člené pěvecké sdružení moravských učitelů pod vedením Lubomíra Máta. Koncertem provázel a odborný hudební výklad podával doktor Mořic Jurečka.
Koncertem v tomto chrámu, původně piaristickém, skončili oslavy 300 let příchodu otců piaristů do města Příbor. Přišli, aby šířili vzdělanost a zbožnost mezi prostým lidem širokého okolí. 5 dnů naplněných koncerty, odbornými přednáškami, výstavou v Městském muzeu, poznáváním historie piaristického řádu a města Příbora uplynulo velmi rychle. Ale odkaz piaristů, navždy spojený s kulturou a školstvím města, trvá vlastně až do dnešních dnů. V současné době má Příbor Masarykovo gymnázium, které v roce 1992 oslavilo 90 let svého trvání. 3 základní školy, základní uměleckou školu a zvláštní školu. Město Příbor, kdysi nazývané Moravskou Litomyšlí a tolik proslavené svojí historií, má před sebou velký úkol. Navázat na bohatou tradici a být opět kulturním a společenským střediskem pro své okolí. Yeah.